Sarah Johnsonová se dívala z okna mrakodrapu na Manhattanu. Právě oslavila čtyřicítku a v jejich očích se odrážel melancholický výraz, který kontrastoval s ruchem New Yorku. Její život jí mnozí záviděli, uspěla v marketingové branži a dařilo se jí jako manažerce ve špičkové reklamní agentuře. V hloubi duše však Sarah vždy cítila, že jí něco chybí vřelá, milující rodina. Po které od dětství toužila. Sarah neměla zdaleka bezproblémovou výchovu, narodila se v malém městě v Connecticutu a v deseti letech přišla o matku, která podlehla rakovině. Její otec George byl úspěšný bankéř na Wall Street, po smrti své ženy se však ponořil do práce a jen stěží se staral o Sarah a jejího o čtyři roky mladšího bratra Michaela. Proč si nás musela opustit, mami? Zeptala se. Malá Sarah plakala noc co noc a svírala matčinu fotografii. Jedinou útěchou jí byly luxusní hodinky, které jí matka zanechala, vlastní kousek od superprémiové značky s vyrytým nápisem Má drahá Sarah, vždy s tebou. Sarah byla nucena předčasně dospět. Po škole zvládala nákupy, vaření a praní, starala se o svého mladšího bratra. Na hraní s kamarády měla málo času a i víkendy jí pohlcovaly domácí práce. Sáro, můžeš mi pomoct s domácími úkoly? Ano, odpověděla jsem. Michal se jí mileptal. Jistě, ale nejdřív musíme připravit večeři, odpověděla by s úsměvem. V těchto dnech jí byly matčiny hodinky citovou oporou v těžkých a smutných chvílích, kdy hodinky držela pevně na hrudi se jí vybavoval matči měžný úsměv, který jí dodával odvahu. Hodinky nosila i při přijímacích zkouškách na univerzitu a při pracovních pohovorech. Mami, hlídáš mě? Budu se snažit. Sářino úsilí se vyplatilo a byla přijata na prestižní Jaleovu univerzitu. Tam jí zaujal svět marketingu. Po ukončení studia se přestěhovala do New Yorku a získala práci v reklamní agentuře. Díky svému talentu a tvrdé práci se rychle stala významnou osobností v oboru. Ve svých třiceti letech se Sarah seznámila s Tomem, byl to začínající hudebník s okouzlujícím úsměvem. Kterého potkala po živém vystoupení v baru Máš krásné oči jako hvězdné nebe, řekl Tom a okamžitě se do ní zamiloval. Sarah přitahovala Tomova bystrost a laskavost. Obzvláště zaujaly jeho vášnivé řeči o jeho sestře, že sice, moje sestra je úžasná, opravdu. Je herečkou na Broadwayi. Někdy těsní se známým, jak Sářin vztah s Tomem postupoval, začala věřit, že ideální rodina, o které dlouho snila, se konečně může stát skutečností. Doufala, že Tomova láska k rodině se rozšíří i na jejich novou rodinu, Svadba se konala na střeše hotelu s výhledem na Central Park. Sarah zářila v čistě bílých svatebních šatech, na pozadí zářivého panoramatu Manhattanu. Já, Sarah, Sitě, Tome, beru za manžela, abych tě milovala a opatrovala v nemoci i ve zdraví, v bohatství i v chudobě, a abychom spolu chodili na věky. Hosté při Sářině slibu ronili slzy dojetí, netušili však, že tento šťastný okamžik je zároveň začátkem nadcházejících zkoušek, zpočátku probíhal manželský život hladce. Sarah se snažila sladit práci a domácnost, zatímco Tom pokračoval ve své hudební kariéře a pracoval na částečný úvazek. Rok po svatbě se jim narodil chlapec, dostali jméno Etan a stal se pro Sarah novým světlem naděje. Ahoj, Tome nevypadá Ethan úplně stejně jako my. Ano, odpověděl Tom. Sarah se šťastně usmívala, zatímco držela novorozené dítě, jo, opravdu. Ale jeho oči se podobají těm tvým. Určitě z něj bude chytré dítě, odpověděl Tom hrdě, s Edhanovým narozením se však v jejich vztahu postupně začaly objevovat trhliny. Tom nebyl ve výchově aktivní a veškeré noční krmení a výměnu plenek nechával na Sarach. Přesto si Sarach nestěžovala, z vlastních zkušeností z dětství věděla, jak zásadní je pro dítě přítomnost obou rodičů, to je v pořádku, Edhane. Maminka je tady, šeptala Sarach něžně, když v noci uklidňovala plačícího Edhana. Tom mezi tím zůstal ponořený do své hudby a jeho čas doma se postupně zkracoval. Bylo jasné, že většinu času, který tráví mimo domov, tráví se svou sestrou Jessikou. Promiň. Sáro. Jessica dnes dostala novou roli. Musím to s ní oslavit, říkával Tom, ale dneska je Edhanův rodičovský den ve školce. Slíbil si to, připomněla mu Sarah, aha, tak to jo. To mě mrzí. Ale Jessica mě potřebuje. Rozumíš tomu, že? Podobné výměny názorů byly stále častější. Sára si začala dělat starosti kvůli Tomově neobvyklé posedlosti sestrou Jessicou, cítila se velmi zklamaná Tomovým postojem, kdy dával přednost své sestře před vlastní rodinou, Sarah si však zachovávala fasádu klidu. Kvůli Edhanovi chtěla za každou cenu ochránit svou rodinu. Nechtěla, aby její syn zažil osamělost neúplné rodiny, kterou prožila ona. Jednoho dne Sarah čelila šokující události, vracela se z práce a jako obvykle otevřela zásuvku svého prádelníku. Chyběly vzácné hodinky, památka po její matce. To bylo zvláštní. Měly by tu přece být, Sarah prohledala celý pokoj, ale hodinky nikde nebyly. Sece jí se vřela úzkost a panika, v tu chvíli uslyšela, jak se otevřely vstupní dveře. Tome, jsem doma. Hej, nevíš, kde jsou moje hodinky. Nemůžu je najít, Tom chvíli váhal, než vypustil bombu. Aha, tohle. Dal jsem je Jessice. Chtěla je, Sarah nemohla uvěřit vlastním uším. Cože? Děláš si srandu. Ty hodinky jsou památka po mé matce. To bys měla vědět, já vím. Ale Jessica je opravdu chtěla. Navíc, když je nosí taková kráska jako ona, bude mít radost i tvoje matka, Sarah ztratila řeč. Zlost a smutek se v ní vzedmuli. Jak si mohla? Jak si mohla něco takového udělat? Víš, jak jsou pro mě ty hodinky důležité, přestaň otravovat. Jsou to jen hodinky. Tom podrážděně opáčil, nejsou to jen hodinky. Jsou to, jsou to. Sára nedokázala zadržet slzy a hlas se jí třásl. Už toho bylo dost. Když už do toho chceš rýpat, rozvod je taky možnost. Tomova slova byla chladná a hluboce ranila Sáři no srdce. V tu chvíli se Sarah rozhodla, že už tu bolest nebude dál snášet tečka pro své a synovo štěstí musela jednat. Následujícího dne Sarah vzala Ethana a vrátila se do svého domova z dětství. Její otec George jakoby při pohledu na její výraz okamžitě vycítil, že něco není v pořádku, Sarah, jsi v pořádku? Co se stalo? Sarah mu přes Sejzi vysvětlila situaci. George si povzdechl a něžně dceru objal. No, uvědomil jsem si, jak moc se trápíš. Už tě nenechám samotnou, Sarah, utěšená otcovými slovy, ronila Sejzi úlevy. Cítila, jak se složité emoce, které vůči otci léta chovala, začínají pomalu rozplývat, pak se nečekaně objevila pomoc jejího mladšího bratra Michaela. Stal se z něj úspěšný právník, sestřičko, budu tě podporovat ze všech sil. Přinutíme Toma, aby převzal právní odpovědnost. Sára byla za Micháelova slova vděčná a soudce se jí naplnilo vděčností. Bratr, o kterého se starala od dětství, byl nyní připravený chránit. Znovu pocítila sílu svých rodinných pout. O měsíc později přišel nečekaný telefonát od Jesici. Sarah, kvůli tvým hodinkám jsem zrušil zasnoubení. Jessica se třásl hlas vstekem. Sarachy klidně vyslechla, Jessica jí vysvětlila, že si na setkání s rodiči svého snoubence vzala Sarahiny hodinky. Otec jejího snoubence, generální ředitel významné společnosti, byl po spatření hodinek šoku. Tyto hodinky jsem daroval jedné úžasné ženě, která pracovala pod mým vedením. Zemřela na nemoc, ale slyšel jsem, že je předala své dceři, v žádném případě byste je neměli mít, Jessica v panice zalhala. Dostala jsem ho od manželky svého bratra. Generální ředitel jí však nevěřil. Kontaktoval přímo Sarah, aby si potvrdil pravdu, a skutečný příběh vyšel najevo, nemohu dovolit, aby si můj syn vzal ženu, která by vzala vzácnou památku manželce vlastního bratra. Děsičino zasnoubení bylo tedy zrušeno, nejen to, ale začaly se jí dít podivné věci. Od té doby, co jsem začala nosit ty hodinky. Jsem málem měla auto nehodu a pořád se mi zdají noční můry. Jako bych byla prokletá. Vracím je, už nikdy se k ním nechci přiblížit, Sarah hodinky přijala se smíšenými pocity. Ulevilo se jí, že má zpátky památku po matce, ale zároveň si nebyla jistá, jak dál po všem, co se stalo v tu chvíli se náhle objevil Tom. Sáro, jestli se chceš rozvést, budeš muset platit alimenty a také budeš muset opustit byt, Sára odpověděla klidně. Tome, není třeba, abychom o tom dál diskutovali. Od teď budeme komunikovat prostřednictvím právníků, Tom se překvapeně podíval na Michaela. Nejsi ty mladší bratr mé ženy, Michaele? Michael odpověděl pevně. Pane Tome, od této chvíle budu Sáru zastupovat jako její právník. Vaše jednání je zjevně nespravedlivé a mohlo by být právně napadeno, Tom byl viditelně otřesený. To, že jsi právník, ještě neznamená, že se můžeš chovat vznešeně. Nechci se rozvést, bez vzájemné dohody k tomu nemůže dojít, Michael zůstal klidný. Od té doby, co se oženil, Sarah finančně podporovala domácnost. Nespolupracoval si na výchově a byl si na ní finančně závislý, navíc si bez dovolení zlikvidoval její vzácnou památku. Tyto činy jsou platným důvodem k rozvodu, Tomovo chování začalo měknout, když se projevila jeho panika. Sarah, ten rozvod je jenom vtip, že? Mílil jsem se. Odpust mi. Zkusíme to znovu, už kvůli Ethanovi, Sarah odpověděla rozhodně. Už je pozdě, Tome. Už ti nemůžu věřit. Rozvádím se. Ethana budu vychovávat já, později se Sarah díky soudnímu zprostředkování podařilo s Tomem oficiálně rozvést. Bylo schváleno rozdělení majetku a výživné na děti a potvrzeno, že vlastnictví bytu patří Sarah, Tom se zpočátku zdráhal platit ale když jí Michael dal najevo, že je připraven podniknout právní kroky, tomu mu neochotně vyhověl. Po rozvodu začala Sarah novou kapitolu svého života. S Ethanem žili v mrakodrapu na Manhattanu a žunglovali s prací a rodičovstvím. Jednoho dne vzala Ethana za příjemného podzimního odpoledne do parku. Mami, tlač tu houpačku. Vykřikl Ethan radostně. Sarah se postavila za svého syna, opatrně začala houpačku tlačit. Ethanův smích naplnil park, víš. Víš, reagovala Sarah na synovu prozbu a podívala se na oblohu, po které pluli bílé mraky. Vybavila se jí tvář její matky, mami, díváš se? Dělám, co můžu. V tu chvíli se Sára podívala na hodinky. Byla to památka po její matce slova vyrytá na zadní straně ji stále hřála u souce. Má drahá Sáro, vždy s tebou. Sarah se usmála, její matka byla skutečně stále s ní. A ona byla s Ethanem. Láska předávaná z generace na generaci. To bylo to pravé rodinné pouto, které Sarah cítila, mezitím se Tomovi a Jessice zkomplikoval život, aby mohli platit za rozdělení majetku a výživné. Tom si půjčil u několika finančních institucí. Stíhán s plátkami musel pracovat dnem i nocí, sny o hudební kariéře se staly vzdálenou minulostí. Také Jessicu cutížili značné dluhy, které byly důsledkem jejího rozmařilého životního stylu. Práce na Broadway jí ubývalo a začala pracovat jako showgirl v nočních klubech. Nyní spolužili ve starém bytě v Brooklynu, jejich někdejší sláva už pohasla a neustále je pronásledovaly nároky každodenního života. Proč to došlo až sem? Tom zamručel a dalžel si hlavu v dlaních ve stísněném pokoji jejich levného bytu. Zatímco si odstraňovala make-up, Jessica s těch jim výrazem odpověděla, kdyby nebylo těch hodinek. Prokletí všech věcí, které pochází od té ženy tak dost, Jessica. Přestaň obvinovat Sarah. Můžeme si za to sami, řekl Tom. Jessica při Tomových slovech zmíkla. Hlouby duše oba chápali, že k těmto následkům vedly jejich vlastní činy. Sářin život mezi tím vstoupil do nové fáze. Po rozvodu věnovala své práci ještě větší úsilí. Její úsilí se vyplatilo a byla povýšena na viceprezidentku reklamní agentury. Její příjem se výrazně zvýšil, což jí umožnilo zajistit Ethanovi lepší vzdělání. Její otec George také pevně podporoval Sářin život a zároveň dohlížel na růst svého vnuka, o víkendech se George staral Ethana. Čímž Sarah získala čas na odpočinek. Moc ti děkuji, tati, že se s o Ethana postaral. Sarah vyjádřila svou vděčnost. George se jemně usmál. To je v pořádku, Sarah, tehdy jsem tu pro vás děti nemohl být, tak mi dovolte, abych vás podporoval. Jak jen to půjde teď, Sarah cítila, jak se rodinná pouta časem upevňují a vychutnávala si své štěstí. Jednoho dne Sarah zažila nečekané setkání. Na schůzce k reklamní kampani ve firmě klienta se seznámila s Paulem Brownem, který rovněž zastával funkci viceprezidenta. Paul muž sářeně věku, byl známý svou mírnou povahou a bystrým postřehem. Díky práci se zblížili a nakonec spolu začali vést osobní rozhovory. Si úžasná matka. Skloubit práci a rodičovství musí být náročné, že? Paul vyjádřil svůj respekt k sářeně způsobu života. Sarah se v odpověď usmála. Ano, je to těžké ale zvládám to díky svému synovi a mám podporu své rodiny. To je úžasné. Také vychovávám dceru sama. Před pěti lety jsem přišel o manželku. Sarah po vyslechnutí Paulových slov pocítila spojení. Začali se dělit o své zkušenosti a problémy osamělých rodičů, postupem času se vztah Sarah a Paula prohloubil. Vzájemně si představili své děti, občas spolu trávili prázdniny. Etan začal Paulovi lásky plně říkat strýček Paul. A Paulova dcera Emily si Sarah oblíbila. Mami se strýčkem Paulem, Emily je zábava si hrát. Řekl Etan radostně: Když Sarah viděla, jak se její syn usmívá, pocítila u Sauce teplo. Cítila, jak se postupně utváří nová rodinná dynamika, v den sářených 45. narozenin ji Paul požádal o ruku. Sarah, setkání s tebou mi vrátilo do života radost. Mohli bychom od této chvíle kráčet životem společně? Sarah se sejzami v očích odpověděla. Ano, Paule. Cítím to stejně, jejich svatba byla malá oslava které se zúčastnila jen rodina a blízcí přátelé. Ethan a Emily kráčející s kyticemi zahřály souce všech účastníků. Sarah měla na ruce matčiny památeční hodinky, během obřadu se na hodinky podívala a zašeptala si do souce. Mami! Konečně jsem je našla. Opravdové štěstí, po svatbě začaly Sarah a Paul žít společný život jako nová rodina se svými dětmi. Zpočátku docházelo k přizpůsobování, ale díky vzájemné péči a přizpůsobivosti dětí postupně vybudovali stabilní domov. Ethan se stal středoškolákem, Emily byla ve vyšších ročnících základní školy. Oba spolu vycházeli jako sourozenci. Mami, já chci být v budoucnu právníkem, stejně jako strýc Michal chci pomáhat lidem, kteří se dostali do potíží. Když viděla Ethana mluvit o svých snech pocítila Sarah hlubokou lásku. Emily mezi tím začala rozkvétat svým uměleckým talentem. Mami, Sarah, podívejte se. Nakreslila jsem obrázek naší rodiny na obrázku, který Emily nakreslila, byly Sarah, Paul, Ethan, ona sama vyobrazení s usměvavými tvářemi. Při pohledu na obrázek Sara Ronila se ji štěstí čas plynul, a když Sarah oslavila padesátiny, dostala nečekanou zprávu. Tom byl hospitalizován s cirhoizou. Sarah, zdá se, že tomu vstav není dobrý. Plánuješ ho navštívit? Zeptala se jí kamarádka Jennifer. Sarah chvíli přemýšlela, minulost s Tomem byla bolestná, ale byl to Ethanův biologický otec. Časem se hněv v sářině souci zmírnil. Ethane, tvůj otec byl hospitalizován. Chceš ho navštívit? Sarah se zeptala svého syna. Ethan vypadal trochu zmateně, ale odpověděl. Ano, pojďme, když navštívili Toma v nemocnici. Sarah byla šokována jeho drasticky změněným vzhledem. Jeho dřívější jas se vytratil, on tam ležel vyhublý. Sarah, tohle je můj syn. Ethan. Přišel si za mnou. Tom se zeptal slabým hlasem. Ano, přišli jsme, jak se máš? Cítíš se trochu lépe. Sarah se jemně zeptala. Není to špatné. Děkuji. Tom se pak podíval na Ethana. Hej, hodně si vyrostl. Jsi teď pěkný mladý muž. Ethan odpověděl trochu rozpačitě. Jo, teď jsem na střední škole, chvíli poté se všichni tři věnovali tichému rozhovoru. Vyhýbali se probírání minulosti a mluvili Ethanově současné situaci o Tomově zdraví. Když odcházeli, řekl Tom Sáře: Sarah, je mi to opravdu líto, opravdu se omlouvám. Tom se omluvil. Sarah cítila, jak se dlouho zadržované emoce tiše rozplývají. To je v pořádku, Tome. Jen si teď odpočiň, když opouštěla nemocnici, Sáru obklopily složité emoce. Rány z minulosti se ještě zcela nezahojily, ale uvědomovala si důležitost odpuštění. Té noci se doma se vším svěřila Paulovi, Sarach, si skutečně silná žena. Překonala si svou minulost a žiješ s výhledem vpřed jsem na tebe hádý, řekl Paul, když ji něžně objal. V Paulově náručí Sarah pocítila pocit bezpečí a přemýšlela o svém životě. Prošla si těžkostmi, ale překonala je, aby se dostala tam, kde je teď. A její současné štěstí bylo výsledkem všech jejich minulých zkušeností, o několik měsíců později Tom zemřel. Sarah a Ethan se zúčastnili jeho pohřbu. Jessica tam nebyla. Po pohřbu se Sarah podívala na matčiny památeční hodinky, ručičky hodin dál neochvějně ukazovaly čas. Život jde ku předu stejně jako tyto hodinky. Sarah hodinky pečlivě odložila, už to nebyla připomínka bolestných vzpomínek, ale vzácná entita, která byla svědkem její životní cesty. Čas plynul a z Ethana se stal vysokoškolský student. Pod vlivem Michaela studoval práva, usiloval o to stát se právníkem. Emily byla na střední škole a dále zdokonalovala své umělecké nadání. Sarah se blížila šedesátce a stala se generální ředitelkou reklamní agentury respektované v oboru. Jednoho dne Sarah ve své kanceláři hovořila s mladou zaměstnankyní. Mám problémy se sladěním práce a rodičovství, svěřila se zaměstnankyně. Sarah se jemně usmála, to je v pořádku prošla jsem si tím samým. Pojďme společně najít dobré řešení, v tu chvíli se Sarah zamyslela nad svou životní cestou. Překonala těžkosti a problémy a nyní byla v pozici, kdy mohla pomáhat druhým. Její zkušenosti nyní posilovaly mnoho lidí. Při odchodu z kanceláře se Sarah procházela ulicemi Manhattanu. Panorama péné vysokých budov se za posledních třicet let nezměnilo. Její život se však výrazně změnil, když se vrátila domů. Pól přivítal vřelým úsměvem. Vítej zpátky, Sarah. Jaký byl tvůj den? Sára spokojeně odpověděla. Byl to velmi naplňující den. A co ty? Oba začali připravovat večeři a přitom si sdělovali události svého dne. Za nedlouho se Ethan, Emily vrátili domů a rodině začaly společné chvíle. Mami, dostal jsem stáž, hlásil Ethan nadšeně. Vyhrál jsem cenu v umělecké soutěži. Emily byla také šťastná, když Sarah Hádě sledovala růst svých dětí, náhle si vzpomněla na svou matku. Tiše vstala a vytáhla matčiny památeční hodinky. Ethane, Emily, už jsem vám o těch hodinkách někdy říkala? Ano, odpověděla. Děti si hodinky se zájmem prohlédly, to byly památeční hodinky mé matky, vaší babičky. Je to něco vzácného, co mě dlouho hlídalo. Sarah přečetla slova Viritá na zadní straně hodinek. Má drahá Sáro, navždy s tebou, babička na mámu vždycky dohlížela, že? Ano, odpověděla. Etan řekl dojatě. Emily zajiskřily oči, když dodala. Taková krásná slova. Chtěla bych být taky někým, kdo se dokáže dál takhle starat o své blízké. Paul položil ruku na sářino rameno a jemně řekl. Tvoje máma by byla pyšná. Vyrostla z tebe tak úžasná žena. Sarah se přes sejzy usmála. Její život nebyl hladký. Nyní však byla skutečně šťastná, všechny minulé bolesti a smutky posílily posílili a vybudovali základ jejího současného štěstí. A láska její matky ji vždy provázela, Sára se rozhlédla po své rodině. Na milujícího manžela, spolehlivého syna, který tolik vyrostl, na nadanou dceru. A přítomnost její matky, která byla stále ní mami, jsem šťastná. Konečně jsem našla teplo opravdové rodiny.